teď to děláme tak, abyste se mohli pobavit všichni, nejenom muži nebo ženy. Já jsem pozvu na pódium jednoho svého kamaráda, dalšího, to nejsou jenom jakože kamarádi, to jsou to profesionále, ale tenhle chlap pochází z Jižní Moravy, i když teď žije v Opavě, má spoustu výborných nápadů pro kulturu a v obchodu, ale především je to těsně ukecané mužské. Krejdové, vnímáme ty zjelené krávitelé,